Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videa. Dneska tu je něco speciálního, hlavně pro mě. Já doufám, že i vám se tohle video bude líbit, protože já po dlouhé době taková nostalgie, návrat na Ukrajinu a ukážu vám všechno, co jsem tam jako malej dělal. Mí koníčky, pomůžu dědovi na zahradě a uvidím dědečka po dlouhé době. V 9 letech jsem odjel z Ukrajiny a od té doby jsem si s ním moc nepokecal, takže vám ukážu, jak to vypadá na Ukrajině a doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, dávejte lajky a jdem na to. Běžíme! Mraveniště! obří mraveniště. Vidíš? Hustý. Ne, nekoušou. Kousali? Ne, nekousali. Tak jsme na chvilku zastavili, abych vám ukázal, jak krásně vypadá tady příroda a týpek na kole. Tak lidičky, tohle je krásný výhled. Šupa, koukejte na to. Libovnice. A tohle je konec Zakarpatské oblasti. A je tam Ivano-Frankivská, vidíte to? Jdeme do sprchy, jsme ošklivý káčátka. Hlavně já teda, Stáňa je docela ošklivo hezká káčátka. Tak já si vždycky stoupne, když je uražená. Čů. Lidi, koukejte, jdete na záchod a omylem šlápnete vedle. To nechcete. To byste skončili někde tady úplně dole. Co chceš? Lidi, rozhodl jsem se Stáni udělat překvápko a udělám jí snídani. Udělám jí volský voko nebo míchaný vajíčka, něco z toho. Jsou tu každopádně domácí vejce a je tu tenhle ten plynovej sporák, který vypadá jako elektrický. Každopádně je to plynovej. Tak jsem zvědavej, jestli to tady nevybouchne jak v Černobylu. Jdem na to. Domácí vejce. To není tohle. Tohle je studený. Ty máš hlad, já ti dám kus chlebíka. A ona to nechytá ve vzduchu. Tak, olej máme. Hop. Hop. Pustě já. Takhle já míchám míchaný vajíčka, jo lidi. Už to máme ready, už je to hotové. Paráda, Stáně bude mít radost. Uděláme Stáně ještě čajík. Trošku pepře ještě nikomu neublížilo. Tak, opatrně. Opa. Tak jo lidi, a můžeme vyrazit za Stáňu. Máme tu čajíček, máme tu takhle snídaní připravenou. Chlebíček, tu máme no prostě všechno a jdeme pro Stáňu. Bumíku? A, pojď se mnou, mám tady překvápko pro tebe. Čupík. Máš tu snídaní? To jsi dělal sám? Jo. Tak jo, sedej. Počkej, a ty mě chceš otrávit nebo co? Ne, ježiši, tak doufám, že to bude k jídlu. Já to zkusím, tady máš. Vyber si, to je důkaz, že to není otrávený, můžeš si vybrat. Ty jsi čekal, že se sednu sem. Ne, tak si vyber ten druhej. A pak čekaj, že se mohu tam ten. Ježiši, prostě yes, dobrou chuť, papa. Děkuji. Český nápis, další český nápis. Samý český věci. Mhm. Máš to dobrý. Děkuju. Užij si pořádno. Ukaž to. To je na nějaký beton, ne? Máme tu psa, který se bojí telefon. Koukej, jak se ho bojí. Sleduj. To je hlídací pes. Hlídá tohle krásný auto. Koukejte na to. Tady mu zarostlo akorát trošku kolo do země. Tady trošičku zrezlo. Jinak je to pěkný. Aha, tak asi... Asi se s tím neprojedu dneska, lidi. Lidi, takhle špinavý auto jsem v Česku nikdy neměl. Koukněte na to. To jsem přijel takhle po 14 hodinách. Tak jak se ti líbí Ukrajina? Stejně jak u nás. No jasně. Akorát máme hory, vy ne? Nemáme, no. Nemáte hory. Kopečky máte, prosím tě, jaký hory? Hory, Karpáty máme. No jo, jsou kopečky jenom. Ať ti dám kopečky. Tohle je hodně zajímavý strom lidi mezi náma. Tohle bude ořech asi, ale jak je šikmej. To je pěkný, koukejte. Tamhle to vypadá jak nějaká vytuněná kachna.
koukněte jí na zobák. No pak tam máš. Ježíš, to je malý cípatko, kuřátko. Kolik tam mám? Cože? A tady je černý jak ty, mezi bílýma. Je, ukáž. Ten je hustý. A! Kouše? Jak ty. Jak ty já? Zlej. Jak já? Jak chce lítat, to si myslí totiž, že je ve větru, že jo? Ježíš, ty křidílka. Jo, ty žerovost do šest. Takovej malý, to je štěně malý, že jo? Kolik mu může bej? Ten je roštomilej. Jak se jmenuješ, pejsánku náš? Co děláš? Aport, kámo. Ale ne, ty mi to máš přinést. Nechávám si tady umejt auto, aby dědeček, ke kterému teď jedeme, viděl krásný nový autíčko, protože tak, jak bylo zablácený před chvilkou, to nebylo moc hezký a nechtěl bych, aby děda viděl takhle ošklivý auto. Já se mu s tím autem chci pochlubit, protože on ho ještě naživo nikdy v životě neviděl a myslím si, že to bude první auto, ve kterém bude sedět, co má vůbec automatickou převodovku. To, co je zajímavé na této automičce, je to, že oni vám to umejou za vás. To znamená, že nejedete na vapku klasicky a nemyju si to já sám, ale oni. Tak uvidíme, jak to hezky umejou. Co prosím, Stáňo, já jsem si koupil nový auto a ty jsi mi ho takhle zaparkovala? Stáňo, co? No dovol. Co děláš? To je Stáňa a to je její typický běhání. Jo, pojď ještě. Tak lidi, tohle se čte Bedrykivci a tady jsem vyrůstal, jsem chodil do školy a tady jsem měl svoje dětství do 9 let, pak mě rodiče odtáhli do Česka a jedeme právě navštívit dědečka a nějakou vzdálenější rodinu. A já se na to mega moc těším, před chvilkou jsem byl si umejt auto, takže uvidíme, co děda řekne na moje fáro. OK, lidi, no tak tohle jsem trochu nestih. Koukejte na to, tohle musím nějak vymyslet a dostat se k dědovi. A tamhle ta frajerka má úplně drsný hadry, jsem nevěděl, že na Ukrajině nosí tak hustý věci. No, asi vemu levým kolem takhle sem, po té trávě a pravím to vemu tady do toho sušího. To bolí lidi, koukejte na to. Je to jenom bahno, takže aspoň že tak, obří bahno. Lidi? Tak tamhle jsem vyrůstal. Ale to už jsem vám ukazoval ve videu, když jsem tu byl v zimě. To si pamatujete určitě. A teď musím zdolat tyhle cesty. To bude sranda. Ty jak nazýváš? Borodá, no? No, v méně bílče jak vás. Lidi, pokud chcete jarní cibulku, tak jedině z vlastní zahrádky. To je topovka. Chytnete ji co nejníž a vytáhnete ze země. Pak to jenom umejete a máte to. Chceme si upíst brambory? Super! Funguje. Tak tohle je moje challenge. A cože to znamená? To znamená, že tady je sekira, tu vemu takhle do ruky a veškerý tohle dříví na štípu, to znamená na takový malý kousíčky. To se dělá vždycky, abyste tím mohli topit. Děda už není nejmladší a já jsem se rozhodl mu právě pomoct s tímhle s tím dřevem, protože on v baráku topí dřevem, tak si říkám, OK, dědo, tohle to zvládnu já, takže tuto veškerou hromadu pro dědečka, který už úplně nemá tolik sil, na štípu dříví. Jdem na to. To jen tak celý vidí. No dovol. Tady je suk totiž. Aha, nevím, lovo. Ty, kde jsou suky, nejdou, lidi, věřte mi. Lidi, nebudu vám kecat, bolej z toho fakt spodní záda. A to je jakože hodně. Ať si trošku odpočinou mý záda, teďkon si vezmu veškerý tyhle sty naštípaný dříví a dám ho na kolečko a pak to odvezu na jedno místo tady sem.
Ukládá se to takhle hezky. Lidi, vidíte to? Tohle všechno už jsem zadělal, předělal. To jsem zandal. Dobře, ne, zandal jsem jenom tohle. Ale už to je druhý vozík. Dělám to bez rukavic, takže je docela velký riziko toho, že si zarazím třísku, ale na Ukrajině dělají všichni bez rukavic. Nebo jenom já? Asi jenom já. Hotovo? To je pocit, říká. Nedrží? Hop. Jo? Musíte to stihnout. Není to bezpečný, rozhodně to neskoušejte doma. Tak. Nebezpečný, já jdu tak pryč. Tak to nedělejte, jo? Já jdu pryč, pa. Co to je? Lidi, koukejte na to, jo? To musíte vidět. Vole, fuj. Tak, Stáňa nám udělala pěknou snídani. Ahoj, kamarádi. Čau. Nakupujeme s dědou věci na rybu. Koupili jsme dědečkovi pláštěnku. Pokažit není od sukyňu. O, tady má pláštěnku. Nejenom na ryby, ale taky samozřejmě, když bude pršet a bude chtít dělat něco někde na zahradě nebo tak. Takže ideální na vesnici. Bereme dědovi do auta benzín. Tohle je vtipný hodně. Tak, koupil jsem dědovi tohle do auta. Tohle je taková věc, která se říká akumulátor. To děje v mým autě pes. To jako vážně, dědo. To je jako fakt. Co? A děda chtěl ušetřit takhle nohy pejskovi. Slušaj, ty mě nerozkazuj, chci mi kury, ty jeď. Já jedu, nebojte, dědo. No, tam, s kým tam balakají? S kým mluvíš, jo? Jedu, jo. Jo, mluvím s divákama, no. Jde, pomalenku, jde. Jo, ty už je doma. Jo, už je doma. Dívejte, uvědájte. Nevěří. Nevěří. Kde to já domů? Grají sám, co se to děje? A je to. Oh, jsem úplně mrtvej, lidi, a nejvíc mě bolí záda z toho štípání dříví. Každopádně mám to hotovo, koukejte na to. Naštípáno, teď to jenom dát sem na kolečko a odvozit to tamhle. A doufám, že jsem dědečkovi pomohl, jsem si téměř jistý, protože v jeho 79 letech to by byla fuška, tohle to by dělal asi 2 měsíce, já nevím, je to náročný, bolí z toho pěkně záda. Už musím dělat druhou řadu, protože děda tam nedosáhne ani já už moc, takže proto jsem začal dělat tady odznova. Já teď odvážím poslední kolečko naštípaného dříví, teď jsem si přitáhl hrábě a hrábima to tady hezky uklidím, aby děda nepoznal, že se tu něco vůbec dělalo. Tak lidi, mám tady 10 litrů benzínu a ten se musí nalejt sem. Oho. Yes. Yes. Lidi, vtipný je, že litr benzínu tu stojí stejný peníze jako v Česku, i když tu mají 10x menší výplaty. To je průser. Potřebujeme teď vyměnit ještě akumulátor, abychom se mohli projet. Koukejte na to. Upřímně, lidi, jsem si myslel, že tady bude víc věcí, že jo, Stáňo? Koukej na ten volant, hej. Tohle je od volantu. Teď se snažíme starý akumulátor dostat z auta a dát tam ten novej, co jsme dneska koupili. Tak uvidíme, jak to dopadne. Akumulátor. Що таке, давайте діду їдьте. Та що дідько? А що не хоче? Ну, Вітя, 5 секунд і скільки вам? Схода. Як літак зривається. По наших дорогах. Ну, є ще кусок. Оп. Скуси то ручно настартувати.
ruční start. Šup. Hejda. Oho. Nerobí. Kapi. Konečně, davaj. Wow! No, krut. Dobrý. No, tak on nezavodíte, ne? O, super. Треба там мотор, треба було робити коробку. А він стоїть під воротами так. А на тему кружка руки коняка заклав. І дивиться так уважно, так дивиться. На ту машину. Косман поїхав, він сумка їду. А я наша зубу помийця притягнули. А ні. Це нашу зубу помийця притягнули. Ну треба. Лиді є 6 годин рано, а ми йдемо з дідом. Kopat žížaly na hnůj, na takový velký hnůj, a, protože jdeme na ryby. Super práce. Tak, žížaly máme a jdeme s dědečkem teďkonc, vlastně pojedeme mým autem na ryby. Tak jsem zvědavý, jaký jsou tady silnice, myslím, směrem na ryby. Bude průser. Oho, děda našel před kuchyní teď. Ukaží. Oho. Zdrhá. Niftík. Takhle moderní boty jsem si dneska pořídil. Bude sranda. Lidi, víte, jak jsem říkal, že jsem, když jsem byl malej, skákal přes potoky, tak přesně tady ty potoky byly a tady jsem skákal můj první parkour. Jedem na ryby a běží za náma pes náš. To je hustý. Za autem prostě běží. Krávě na silnici, oh shit, ještě mi zničí auto, lidi. To není sranda. Tohle místo jsme si vybrali. Aha, tady jsou takový ty betony. Tak, jednu udici už jsem takhle zahodil. Zatím nebere ryba. Tak uvidíme. OK. Právě jsem tam hodil dva pruty, tak uvidíme, co z toho bude. Mám tam právě teďkonc jako návnadu žížaly. Tak uvidíme, jestli budou chutnat. Ojojo! Yes! Tak jo, teď je potřeba tu rybu osvobodit. Z toho háčku, vidíte to? Sežralo to? Pojď, kámo. Do prčice, se tě bojím. Tak, pojď ke mně, ty můj úlovku. Počukám. Tak, seš tam, frér, seš tam. To jsou nervy, vám říkám. Koukáte prostě na to, na ty splávky. A říkáte si, bude něco nebo ne? A nic se neděje, ale je to vzrušo. Je to vzrušo, i když se nic neděje. Dobrý. Jo, druhá rybička dneska. Super, super, super práce. A děda, ty jsi mě vždycky překonával v tom lovení. Protože děda zatím nechytnul ani jednu rybu, ale já bych si přál, aby chytnul, ať má taky radost. Přijel strejda Vítě. Tohle je můj největší úlovek zatím. Strejda tady má hodně, ale hodně prutů. A já tady mám 3. 1, 2, 3. Tak lidi, tohle to já tady lovím. Obří ryby. Ach jo. Lidi, tomuhle neuvěříte. Protože tenhle ten rybářský prut má 2 háčky. Jeden, druhej. A já najednou chyt obě dvě ryby. Najednou, chápete to? Já tohle těžce nechápu, protože to je fakt velká náhoda a hodně velký štěstí, že chytnete 2 ryby najednou. A mně se to povedlo. Sledujte, jo. 2 ryby najednou. Wow. Tak lidičky, koukejte, co jsme nalovili. Takový malý rybičky. Koukejte, docela velký. Tenhle větší, takový macatější.
Ty král, pěkně velký. Děda mi ji umlátil k smrti. Moje dítě chtělo fotografii. Takovou, takhle to vzalo. Pš, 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 pš. Dělám to poprvý v životě. Tak, teďkon si ji odřízneme hlavu. Tak, už to skoro máme. Tak, jdem na to. Teďkon si na tu rybku dáme trošku soli. Tak jakože fakt lehce. Dobře. Teď pepř. Jakože lehce. Tak a teď to obalit moukou. Tak, obalíme to moukou. Tak. Dobře, není to kapr, je to... Karas. Karas. Hopana. Yes. Hop. Super. Hop. Šéf kuchář starý. Já jsem to chytnul z rybníka velkýho. Já jsem to sám rozporcoval a sám si to i s ním a rozdělím se. Tím. Bé. Žulený mýho, nebo byli dví. Ty krávo, to je dobrý jak prase. Ne, jak ryba. To je dobrý jak ryba. Tak, rozhodl jsem se s dědou projet tady tím autíčkem a pak mi dá řídit. Dobrý nápas. Wow. V 9 letech jsem se na tomhle učil jezdit s dědou. Slepičky. Slepičky, o, dá, slepičky. Děda umí česky. Druhá předáč, jak to je. Druhá předáč, a? Dá. A robí tady třetí. Oho, tak co, jak se to užíváš? Opa. O, a je to. Děda mi balí holku. No nijak. Tak. Dobře. Takhle kervo pyrozáš. Vypu, kutra. Čormu. To víc postaví kervo. Ohoho. Vidíš, že nám to mohlo. Tam jsme zaparkovali. Tady jsme hráli takhle na parkour babu, protože jsou spojený takhle větve, tak jsme běhali po nich. A tady jsem se naučil plavat. Stáňo, tady jsme se učili skákat odsaď dolů. Šipky jsme skákali. No byla hlubší, byla tam až. Byla hlubší a tady všude jsme chytali rybu a to vypadalo úplně jinak. To bylo krásný, velká řeka. Tak tohle je masakr, lidi. Tak co pro Jiška? Dobrý. Tak lidi, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud někdo dávejte lajky, budeme moc rádi se Stáňou a pro mě to byla taková nostalgie na Ukrajině, takhle po takový době bejt, naučit se ukrajinsky. Je, no, pro tebe to byl zážitek, Stáňo, to, co si budeme povídat. Ne, nejlepší. Ano, my mluvíme, dá, my hovoríme po česky, dá. Tak čuj. To je bratr mýho dědy. Děkuji mu. To ještě nevím, že bude známý. Yes, sir. I can speak English. No problem. Tak jo lidi, odebírejte tenhle kanál, mějte se hezky, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších videí. Čus. Ahoj. A odebírejte Stáňu, tuhle s tu malou podpůrku mojí milovanou. Před odjezdem do Česka nakupujeme bonbóny. Dobrý? Stačí? A nějaký věci na cestu jsme si vzali.
miluju tenhle olej ukrajinský, nejlepší domácí. A takhle vyberem ty nejlepší bombóny ukrajinský. Ježíš, těch tady je. A tady. A tam. A tam. A tady jsou různý dobrý věci.